vzdáváme chválu a slávu, Pane. My ti děkujeme dnes, že jsi v pohybu, že přicházíš s živým slovem, že je uvolněna tvá moc. My ti děkujeme dnes. Že i mezi námi se dějí divy, znamení, zázraky a uzdravení, protože ty jsi živý, ty jsi vzkříšený. My ti děkujeme dnes za tvoji přítomnost, my ti děkujeme dnes, že tvé slovo vychází jako oheň. My ti děkujeme dnes, že můžeme oslavovat tvé jméno. Haleluja. Že můžeme dnes sdílet svědectví, že dnes můžeme být účastníky tvého slova, že dnes uvidíme tvé jednání. My tě očekáváme, my po tobě hladovíme a ty naplňuješ každou naši potřebu ve jménu Ježíše. Haleluja. Ty přicházíš a přinášíš svobodu na základě svého slova. My tě to děkujeme ve jménu Ježíš. Amen. Haleluja. Ty jsi uvěřil ve vzkříšeného Ježíše. Ne v toho mrtvýho, ale v toho vzkříšenýho. Haleluja, on tam nezůstal. On sedí po boží pravici. Ty beránky, které ubytovali ve staré smlouvě, to byl jen symbol. Ale když ho viděl Jan, tak řekl, hle, beránek boží, to je ten, který zaplatil cenu za tvůj život. On je vzkříšený. Haleluja. A on dělá ty samé věci, jaký dělal tenkrát. Protože víš, Bůh už dneska neuzdravuje. To nevím, jakýho Boha máš, ale já mám Boha Bible a on je živý. On se své moci nikdy nevzdal. On dal svoji moc svému lidu. Tak zapomeň na všechny blbiny a jdi s ním. Protože ve Skutcích 2 je psáno, že když se těch 120 shromáždilo v horní místnosti, tak náhle nastal zvuk z nebe, jako valícího se prudkého větru. Víš, to nebyl nějaký vánek. Teď mu tam stál Jan. Jan necítil to, co se svou mě otřel, ne? Rozumíš? To byl burácející se zvuk. Duch svatý přišel, Duch přišel na zem. A všichni si toho všimli. Když Duch svatý přijde do církve, všichni si toho všimnou. Někdo se naštve, chápu. Ale rozumíš? To je tvůj problém. Ale protože on je Bůh a on vede církev. A on dělá ty samé věci ve tvém životě a chce dělat skrze tvůj život dál. Ty jsi živým důkazem a svědectvím toho, že kříž fungoval. Ty jsi živý důkaz toho, že Bůh neselhal. Vážně. Ale tak některé církve to tvrdí, že už to nějak nefunguje, ale Boží slovo funguje vždycky. A on funguje vždycky. To jenom lidský výmysl nefungují vždycky, rozumíš? Ty tě přivedou do problému. Každý z nás to někdy měl, nebo ještě má v hlavě, rozumíš to? Ale Boží slovo je lék. Na veškerou lidskou hloupost, na veškeré lidské výmysly je Boží slovo lék. A Duch svatý chce jednat skrze tebe. Vážně, to není jenom pro kazatele, on chce jednat skrze tebe. On chce jednat skrze svou církev na zemi. Ježíš řekl, přijmete moc Ducha svatého přicházejícího na vás a budete mi svědky. Předtím řekl, neodcházejte z Jeruzaléma, dokud nepřijde Otcovo zaslíbení. Duchem svatým. Mě zkoušíš. Po těchto nemnoha dnech a potom v horní místnosti. Jich bylo 120. A přišlo to. Na každýho. 120 lidí bylo naplněno Duchem svatým. Na 120 lidech se ukázal oheň ducha. A 120 lidí mluvilo jazyky. Probrat od katolíků. Marie tam byla taky. Marie tam byla taky. Haleluja. A už spousta katolíků přichází ke Kristu a věří v duchovní dary a jsou naplněni Duchem svatým a jsou to naši úžasní bratři a sestry. Amen. Haleluja. Nikdo nemá právo na ně ukazovat prstem, že... Víš co, já ti něco řeknu. Křesťanský život není o učení, ale o změně života. Ježíš řekl, zůstanete-li v mém slově,
Budete opravdu mými učedníky. Čím slovem máte zůstat? V jeho. A přijmete moc Ducha Svatého? Ne. A poznáte pravdu. A ta pravda vás učiní svobodný. Pravda tě osvobodí. Lidské výmysly tě svážou. Jak to poznáš podle výsledku? Vážně. Lidi, ten čas, kdy jsem vymítal démony z koček. Ze skříně. Na každýho jsem měl své jméno a pořadník. To byly hodně smutný časy pro mě. Haleluja. Ale o tom se teď bavit nechci. Víš co? Dnešní den naplánoval z toho důvodu, že dnešní den on chce mluvit haleluja, o tom, co dělá ve vašich životech. Já jsem byl doma v pokoji a Boží přítomnost ho naplnila. A on řekl opravdové příběhy, které píše Boží láska. A o tom je dnešní shromáždění. Víš co? Boží skutky Boží lásky lidé pojmou jako skutky skutečného šílenství. Protože to, co není možné pro lidi, to je možné u Boha. On z něčeho, co je nic, udělá něco, co má hodnotu. Já nevím, vy tady máte někdo Harvard nebo tak něco? Ne. Ne, dobře. Haleluja. Ne mnozí mocní, ne mnozí urození. Rozumíš? Ne mnozí vzdělaní. Prostě ty, kteří nejsou nic, ty si Bůh vyvolil. V těch našel zálibu. Proč? No, protože oni věděli, že to nebude o jejich síle. Že to bude o té jeho síle. Že to bude o té jeho síle. Už to si někdo vymyslel uzdravení? Jak to funguje? Ne? To je dobře. Haleluja. Protože se to děje jeho mocí na základě tvojí víry. Už to někdo vymyslel spasení? Jak to jde? Co? Ne? Kolik skutků? Jak velký skutky? Ne? Taky ne. To je dobře. Spasení jsme milostí skrze víru. To všechno je na něm. Haleluja. Víš, my to někdy škatulkujeme, ale já ti říkám, Ježíš šel a byly tam máry a na těch byla mrtvola. Smutečný průvod. Hrobníku se těšil na keš, rozumíš? Ale Bůh měl úplně jiný plán. Ježíš k němu přišel, dotknul se těch már a mladík ožil. Protože skutky Boží lásky nemůžeš vysvětlit rozumem. Věda to nedokáže pochopit. Když je někdo mrtvej, tak je prostě mrtvej. Rozumíš? Tady to přestane tlouct, ta krev tam přestane fungovat. No, jako fyzicky to tak je. Ale duchovně je to tak, že v tom těle někdo bydlel a na chvilku si odskočil. A je potřeba ho zavolat zpátky. Technicky vzato. Haleluja. Nevolejte ještě, prosím vás, na psychiatrii. To je v pořádku, to je Bible pořád, jo? Haleluja. Skutky Boží lásky jsou skutky, které jsou pro lidi šílené, ale pro Boha, haleluja, šílené nejsou. Pro Boha jsou normální. To, že někomu dorůstají končetiny, to je normální. To, že slepej vidí, chromej chodí, hluchej slyší, to je důkazem toho, co řekl Ježíš. Ti, kteří ve mně věří, skutky, které dělám já, i oni budou dělat a větší na to, neboť já jdu k Otci. Víš, on stal z mrtvých. Pamatujete si příběh, jak se narodil Mesiáš? Vidíte, to je šílenství. Pana, která byla zasnoubená, ještě nebyla ani v manželství a najednou prostě bříško. Tyjo, to je skandál. Rozumíš? Ty si řekneš, to nemůže dělat Bůh. No a anděl přišel a řekl Marii slovo. A Marie řekla, jak se to stane. A on řekl, sestoupí na tebe Duch Svatý, moc nejvyššího tě zastíní. Neboť u Boha nebude nemožné žádné slovo, ale přesně by tam mělo být. Neboť žádné slovo od Boha nepostrádá moc k tomu, aby se samo naplnilo. Takže Marie řekla, ať se mi stane podle tvého slova. A bříško se začalo kulatit. No a jak jsi se znovu zrodil ty? Přijal jsi slovo. A něco v tobě se změnilo. Hlava to nebere, nedokážeš se na to podívat.
Ale ve skutečnosti seš nové stvoření. A jestli je ti 50, 45, ve chvíli, kdy jsi přijal Krista, stal jsi se duchovním miminkem, plínky nenosíš, to chápu, dudlík už taky ne, ale víš co? Takhle funguje Bůh. Nemůžeš si to zasloužit. Můžeš tomu jenom uvěřit. Můžeš tomu jenom uvěřit. Můžeš se mu jenom vydat. A já nechci kázat. Vy budete dneska kázat. Takže máme tady první příběh. Haleluja. Já jsem před časem, když se setkal s někým, já jsem tu ženu v životě neviděl. Fakt. Ale někdo nám volal, máma Zuzka, a říkala, že má ségru doma a teď ona vám asi ten příběh řekne. Zuzko? No pojďte sem obě. Pojďte sem obě, ne? Ahojte všichni. Yes. Já jsem vám přišla říct svědectví. Sestra mi asi 3 týdny je to. Ani nevěděla teda, že mi volala, ale volala mi, že je v nemocnici. Když jsme tam přišli, pojď, s mojí kolegyní i zároveň s mojí sestrou v neděli, tak jsme se dozvěděli od jednoho drsného doktora, ale jako správného. Když to řeknu jednoduše, že je konečná. Jo, že prostě nepočítaj s tím, že by se nám probrala a že je v posledním stádiu, že jo. Metastáze jater vlastně, cirhóza jater, konečná. Jo, a že prostě tím, že měla takový život, jako měla, byla na drogách dříve prostě a měla takový prostě život, že nemá ani šanci, aby ji transplantovali prostě játra. Byla ve stavu, že týden nevěděla vůbec o sobě, ale my jsme tam chodili pravidelně z práce. Modlili jsme se každý den za ní. Chodili jsme prostě dopoledne, přišli jsme odpoledne prostě a i když jsem slyšela tu zprávu, tak samozřejmě jako normální člověk dostanete takovej strach. Co se děje? Ale vnitřně máme všichni Ducha Svatýho. A Duch Svatý vám říká, ne, tohle není boží cesta. Lidi nemají odcházet strápený, nemocný. Já jsem to takhle nepřipravil. A to mi přišlo slovo, že to tak není, že Bůh tohle není boží cesta. A když jsem se bavila s bratrem, který je v Anglii, tak z toho měl samozřejmě šok. A říkal mi, ale Zuzi, ono to může přijít. Ale já jsem vnitřně věděla, že ne, že tohle není boží cesta. Že tohle je ďábel. Že to není Bůh, který by si ji chtěl vzít, protože správný tatínek, když vidí, že si jí dítě trápí, tak řekne, pojď domů, já se o tebe postarám. Ale tatínek nám dal naději. My jsme cítili naději a můj brácha v tu chvíli to pochopil. Jo, já to taky tak cítím. Já jsem prostě spanikařil, ale já cítím uvnitř naději. Proto jsme se chodili modlit, chodili jsme se o ní starat. Bylo to bezvá, se tam staly nějaké špatné věci, o kterých člověk ani nechce mluvit. Od sester, to jsme spolu potom taky vyřešili. A tak ušel týden, byli jsme ještě u doktorky, potom teda my jsme si ji vzali domů po kolika dnech? Po týdnu šla domů. S tím, že teda tam měla ještě zůstat, ale já jsem prostě cítila, že ji máme vzít domů, že se tam nemůže v takovýhle situaci, kdy ty sestry, jak se chovaly, nemůže přijmout zázrak a že my víme, že potřebujeme zázrak. My jsme věděli, že potřebujeme zázrak. Že prostě doktoři udělali všechno, co mohli, ale my chceme zázrak a my ho potřebujeme a prostě tak jsme se rozhodli, že ať i kdyby měla podepsat revers, jde domů. Ale s doktorama jsme se domluvili, že to takhle jde, že to prostě takhle uděláme, dali nám léky a šla domů. Už první den, když došla domů, byla vidět změna. Jo, takže i ta psychika hodně dělá. Modlili jsme se, zavolali jsme Pavlikovi
Pavlík přišel taky za náma, povídal si s ní a viděli, v jakém byla stavu, ale to ještě nebyla v tom stavu, který jsme ji viděli my. Takže už byla v takovém jako lepšejším stavu. Ale Bůh pracuje. Bůh pracuje, byli jsme na krvi u naší doktorky a ta nám ještě poslala výsledky. Játra špatně, ledviny špatně, všechno špatně. Mimo to ještě měla zánět, vlastně v té nemocnici jsem zapomněla říct, že měla zánět močáku a z toho měla otravu krve. Takže to všechno dohromady, prostě doktoři řekli konečná. Když jsem mluvila do IKEMu, bývalý doktorka říkala, že takováhle, tak všechno, co ona má, málo kdo vydrží, že to málo kdo zvládne. Ale my jsme uvnitř věděli, že víme, kdo to zvládne. Náš táta to zvládne. Nikdo jiný. My jsme věděli, že my to nezvládneme, že už ani doktoři nic neudělají a my jsme věděli, že náš tatínek to umí. Náš táta je náš doktor. Náš táta je všechno, co potřebujeme. Zrovna, když potřebujeme doktora, když potřebujeme mámu, když potřebujeme kohokoliv, on je tady pro nás. A tak přišel i Pavlík za náma a pozbudil jak ségru, tak nás, prostě modlili jsme se za ní a přišly tyhle ty výsledky a šli jsme do IKEMu. Byli jsme tam ještě s mojí ségrou, ještě s jinou, s Julií a byli jsme tam spolu. A když ta paní doktorka z IKEMu měla nový výsledky, ten den měla krev, vzali jí krev a ten den byly nový výsledky. My jsme tam čekali 3 hodiny, aby k ní došli a ona koukla do toho počítače a první věta. To ale vůbec nevypadá špatně, ale ty játra fungujou a jsou docela v pohodě a to, co mají dělat, to dělají. Za mě, když vidím ty výsledky, na 1. A my se ségrou tichej výkřik. Wow, jo. Teď tam pronesla spoustu věcí, že nepotřebuje transplantaci. Ona ji nepotřebuje. Doktoři říkali, že to bez ní nepřežije a že ji nedostane. Ale ona ji nepotřebuje. Chvála Pánovi. To je náš táta, to je náš Bůh. Takže během týdne změnil všechny výsledky. Všechno bylo úplně jinak. A není to, že jsme se modlili, ano, modlili jsme se, ale je to, protože to je náš táta. A on nám dal zaslíbení. A to platí. I přesto, že dostanete ránu. Řeknete si, to ne. Uvnitř je Duch Svatý. A uvnitř mě usvědčil mě, celou rodinu v tom, že to nemáme vzdávat, že tam je naděje. Naděje. Vždycky máme naděje. Ať se vám děje cokoliv, vždycky je naděje. On je ten nejvyšší, on je nad vším. On je nad každým. On je nad každou mocností, nad každou nemocí, prostě nad čím. On je vládce všeho, tam sedí a vládne. Haleluja. A my mu děkujeme. A děkujeme mu za Renatu a nejenom za Renatu, protože máme spoustu svědectví, ale tohle je takový nový prostě svědectví, který ještě tady hřeje. Ono nás hřeje všechno, ale Bůh je prostě dobrý. A ona bude uzdravena a to není ještě konečná. My víme, že ty játra budou úplně dokonalý, protože náš stvořitel ji stvořil a náš stvořitel ji uzdravil. Ty játra budou dokonalý a její život bude dokonalý. S Bohem. Nějak to nejde, bez něj to nejde. Je to tak? Je to tak, je to pravda, nebejt Boha, tak tady už dávno nejsem. Nejsem prostě. Já nevím, co mám na to víc, protože já jsem z toho ještě furt. Jako během týdne, aby se takhle změnily ty výsledky, to prostě člověk tak nevydýchám prostě, no, to je. Chvála Pánovi. Před 3 týdnama řekli, že ne. Po 3 týdnech je tady v církvi a říká už svoje svědectví. Co na to říct? Bůh je dobrý. Haleluja. Amen. Haleluja. Víš proč? Protože Boží slovo funguje. Ale Bůh svoje děti nezahazuje a nepohřbívá. To, co kdysi udělal pro mě, to udělal pro Renatu. Když mi nám Zuzka volala, Duch Svatý mi řekl v autě, to je ovce bez pastýře. Ona kdysi přijala Ježíše, ale tak sice to je na drogách, no. A rozumíš? Když si přijala Ježíše, takže jsem za ní šel a vlastně jsem mu udělal jenom to, co říká slovo. Pomazali jsme ji olejem a řekli jsme těm orgánům, co mají dělat. A Duch Svatý se s tím zapojil a přesně to ty orgány dělají. Takže je to lepší a lepší. Amen. Ale za to náleží chvála našemu Bohu. Amen. Haleluja. Pepo?
Tak dobrý den. Já jsem to duchovní miminko a chtěl bych vám říct, že vlastně já se všechno učím. Jo? Nejsem úplně nejchytřejší človíček na tomhle světě a je to pro mě všechno velká záhada. A chci říct, že to, co náš Pán dokáže s náma udělat v srdci a v hlavě, je mé největší svědectví. Není to tak dlouho, je to zhruba 4 roku, 3 měsíce, kdy jsem vlastně procházel svým dnem. Každý máme to dno jiné. Ať jsou to drogy, ať jsou to špatné vztahy, ať je to nenávist k sobě samému. To dno je zlý. A vlastně v momentě, kdy jsem si pustil do svého života Pána a víru, tak jsem si vlastně uvědomil, že jsem na tomhle světě rád. Je těžký najednou svůj život přehodnotit. Ale, jak říká náš pastor, víra je pro, nebo církev je pro nevěřící. A já se to všechno učím a naučit se to chci, protože na sobě cítím, jak mi to zlepšuje život. Přináší mi to světlo, radost, lásku a jsem takový otupělejší oproti těm špatným vlivům z té druhé strany. Dokážu jít dál, pomodlit se a upřímně se svěřit do rukou Pána. Což bych prostě před nějakýma 2 měsícema nebyl schopný. Mé svědectví je, že ať máme v hlavě cokoliv, víra nás uzdraví. Z depresí, z neštěstí, z nechutě žít. Jenom víra. Aleluja. Díky. A Rity ne, až příští rok. Aleluja. Když jsem Pepu potkal, tak to byla taková hromádka a beznaděje a depresí. Pak se nechal pouštět v Duchu Svatém a rozdával nám tady úsměvy. Aleluja. A víš, to je to, jak Bůh funguje v životě člověka. Mončo. 5 minut. Svědectví. Jak jsi žila a co Ježíš změnil? Já spíš bych chtěla říct svědectví ohledně mojí dcery, která tady dneska není. Ona žila předtím takový jako docela divoký život a najednou prostě byla doma a začala hrozně plakat, že jí prostě bolí, jako ani nevěděla, kde přesně. No a já jsem prostě, říkám, to bude dobrý, v pohodě. A najednou prostě skončila v nemocnici a oni nikdo nevěděl prostě, co s ní je. Tak jí udělali tu laparoskopii, nebo já nevím, co to bylo, aby prostě zjistili ten problém a vůbec nikde prostě nic. A já jsem v té době rozvážela s Pájou potravinovou pomoc a já říkám, Pájo, hele, prosím tě, pojď, budeme se modlit za tu Nelinku, protože já jsem prostě za ní jezdila a vůbec prostě ty doktoři fakt nevěděli, co s ní, prostě, že se s tím ještě nesetkali a tohle. A jsme se s Pájou modlili, bylo to v pátek a oni ještě v ten den prostě našli ten problém, odstranili to všechno a Nelinka byla prostě úplně uzdravená, takže sláva Pánovi. A ještě nehledě na to, tam vlastně tam byl takový na rentgen, vlastně vezli jednoho pána a ten byl úplně, si ležel a nemluvil nic prostě a já jsem prostě mu začala mluvit prostě o Ježíši, jestli ho zná a tohle. A najednou prostě zavezli ho na CTčko a já jsem prostě se tam odsaď nemohla ani hnout.
Říkám, já budu pryč, nebudu tady čekat. Ne, prostě jsem se nemohla ani hnout. Potom ho vyvezli z toho CTčka a on si přijal Pána, takže věřím tomu, že i on prostě byl zachráněný. I když třeba byl jeho život na konci, ale poznal Ježíše a nešel do pekla. Takže takhle si mě Pán používal i v té nemocnici. A sláva Pánovi, fakt. Strašně moc děkuju. A teď ještě nedávno jsme se s Leničkou tenkrát modlili za stálou práci pro mě. Já jsem ještě donedávna rozvážela Volt v Praze a najednou prostě úplně jsem si našla práci v Benešově a budu rozvážet jako kurýrka pro jídlo pod nos. Takže sláva, prostě nestrácejte víru, protože Bůh je dobrý, vážně. Díky. A moje svědectví, no já jsem žila hodně divoký život, ještě divočejší než moje dcera. To byla samá party, všechno prostě a já jsem brala drogy, já jsem chlastala, já jsem kouřila, já jsem prostě mluvila ještě sprostější než moje dcera, než můj syn. Prostě hrozný život jsem měla. A pak mě vlastně tady Melek, kamarádka, prostě já jsem chtěla s ní pořád trávit čas. A říkám, kam ty chodíš? A ona mi neřekla, že chodí ke křesťanům. A já říkám, a ty tam vešla s pentagramem na krku a prostě teď jsem tam viděla a říkám, jo, prostě viděla jsem Páju a myslela jsem si, že ho znám celý život, ale on to byl Bůh. Já jsem vlastně pocházím od katolíků, že jo. Protože moje máma je Polka, takže já prostě to přijala jsem Pána a můj život se úplně začal měnit. Já jsem prostě dostala v Božím slově zjevení o tom, že jsem Boží chrám a že Bůh žije ve mně prostě a od té doby jsem přestala kouřit, fetovat, chlastat, všechno. Nedělám vůbec nic, sláva Pánovi, prostě on mi změnil úplně život. Vážně, děkuju moc. Aleluja. To hlavou nevymyslíš. Já si pamatuju, když jsem se s Monikou setkal poprvé, přišla k nám na shromáždění. A zrovna tam byli nějaký malí kluci, tak jsme jim říkali svědectví, evangelium, znovu zrodili se a pak jsem šel za ní a říkám, chceš přijmout Ježíš jako svého Pána a Spasitele? Říkám, já jsem křesťanka. Říkám, dobrá. Za týden přišla na biblickou hodinu a přišla svojí dcerou. A ty tam seděli takhle na sedačce, Monča šla dělat kafe a já říkám, a říkala mi taky, dcera je taky křesťanka. Dobře. Taky říkám, ale Nel, budu hádat. Jsi katolička. Říkám, a budu mluvit dál, jo? V životě si nebyla v kostele, nikdy si nečetla Bibli, nevíš, o čem to je a nezajímá tě to. Ano. Říkám, dobře, tak já ti řeknu, o čem to je. A říkal jsem jí svoje svědectví, díval jsem s ní Ježíše a ona začala brečet a říkám, hele, a tenhle ten Ježíš ti chce teďko spasit. A ona se znovu zrodila. Monika přišla z kuchyňky. Sedla si vedle ní a říkám, ale budu hádat. Jsi katolička. Občas do kostela, ale jinak nevíš, o čem to je, nemáš vztah s Bohem, prostě nečetla si Bibli. Ano. Tak já ti řeknu, o čem to je. Mluvil jsem k ní evangelium, Monika se znovu zrodila. Haleluja. Víš co, a to dělá Bůh. Ty nikomu život nedáš. Ty mu dáš evangelium a to evangelium v něm vypustí nové stvoření. Amen. Haleluja. Kde pak máme Melek? Ta se nám schovala. Melek? Držím ti tady místo. Mám držet ten mikrofon? Přímě, je toho spousta, co bych vám chtěla říct. Fakt opravdu spousta. A první věc, co bych chtěla říct, byla jsem muslimka. A pak jsem se dělala, co jsem chtěla. Opravdu to jako bylo grace. A později ve snu se mi zjevil Ježíš. Zjevil se mi v plný slávě, to bylo takový světlo, že si to nedokážete představit. Jela jsem do Německa za tetou, byl to pouhý výlet, fakt opravdu čistý, jasný výlet. A ona mi říká, hele, tam jsou křesťany, přijď se jenom podívat na ně, jenom se na ně podívej. Že já jsem měla tehdy hrozně velkou pýchu.
proti křesťanům. A šla jsem tam viděla ten kříž, ten dřevěný kříž. A já jsem se ho lekla. Já jsem chtěla odtamtud odejít okamžitě. Říkám, já tady nebudu. Ale prostě vydržela jsem to a tam jsem s brekem, s křikem, s potem. Přijala jsem Ježíše a v mém životě se začaly dít hrozně skvělé věci. Já jsem poznala, co je láska, co je pokora, co je radost a změnil se mi život k lepšímu. A s mým bývalým partnerem už nejsem a žádala jsem o městský byt. A všichni mi říkali, Mel, ty to nedostaneš. Ty prostě jsi matka samoživitelka a tak budeš čekat 2-3 roky. Prostě ho nedostaneš. Já jsem prostě řekla, ne, já ho dostanu a všichni to uvidíte, že ho dostanu. A budu mít krásný byt a budou se tam konat modlitby. A přijde tam celá církev, Pája, Katka, všichni. A jela jsem okolo toho bytu, tam, kde teď bydlím, a Duch Svatý mi říká, tady budeš bydlet, tady budeš žít. A v tu chvíli já jsem se otočila, říkám, kdo mi to řekl. Jak říkám, nikdo tady nesedí, jako kdo. A týden poté mi volali z města, paní Márieva, vy dostáváte byt. Přijďte si pro klíče. A já jsem zavřela telefon, já jsem radostně skákala doma. Katce jsem volala, Monče, všem jsem volala, všem. A zaplať Pámu, dneska se mám skvěle. Haleluja. Pro Pána není nic nemožného. Amen. Haleluja. No. Haleluja. Se pamatuju, že za náma přišla s tím, že potřebuje změnit bydlení. Tak jsme se modlili v církvi, takovou jednoduchou modlitbu. A věděl jsem, že to nebude hned, ale že ten byt přijde. Víš proč? Protože Bůh není lhář. A on řekl, že o cokoliv ho požádáme. Ve jménu Ježíši to nám dá, aby naše radost byla úplná. Janovo evangelium, podmínky smlouvy. Haleluja. A proč to nefunguje u tebe? Já si myslím, že funguje. Já si myslím, že funguje. A ve chvíli, kdy to přestane fungovat, tak to není proto, že by byl problém u něj. Haleluja. Někdy je potřeba projít dlouhý kus cesty. Dlouhý kus cesty, než věci se dají do pohybu. A někdy je potřeba jít na kolena. Ale tak nebo tak, potřebuješ otevřít srdce pro Boha. A to i když jsi letitý křesťan, potřebuješ pro něj otevřít srdce. Protože on nepřijímá osoby a on nedělá kompromisy. On miluje každýho, kdo k němu volá, kdo s ním chce chodit. To není jenom pro někoho. To není jenom pro někoho. Já si pamatuju tady na Berkanta. Chceš nám to říct, nebo to mám říct já? Nechci tě přivádět do rozpaku, Bere. Já jsem se setkal s Berkantem, tak to byl muslim. A Berry mě statečně vyučoval na každý návštěvě muslimství. A já jsem na každý návštěvě mluvil o Ježíši. No a on ho měl jako proroka a já jsem mu říkal o tom, že je to Mesiáš. Všechny detaily bych mohl vynechat, ale já jsem věděl, že ten kluk potřebuje mít svobodu se rozhodnout. A to někdy, když máš ovládnutou mysl, není úplně možný. Takže jsme se doma modlili, říkám, Pane, on potřebuje tvoji světlou chvilku. On potřebuje mít svobodu na chvilku ve mysli tak, aby se mohl rozhodnout. Aby mohl jasně říct, jestli ano nebo ne. No a jezdím takhle v autě, rozvážím jídlo a někdo mi volá. Jeho máma říká, mám tady vedle sebe Berryho, něco by ti chtěl říct. A to byl ten čas, kdy přijal Pána. Pak jsem za ním jel, byl pokřtěný v Duchu svatém, šli jsme společně na oběd.
s jeho rodinou. Mluvili jsme a mluvili. Haleluja. A bylo to takový jo a ne. Ale dneska víš co, on je na každém shromáždění, on je nevynechá a je vidět, že Bůh jedná v jeho životě. Haleluja. A my tě máme byli rádi. Haleluja. Ty jsi tady pro nás světlem. Haleluja. My očekáváme, že Bůh tě pozvede na to místo, který pro tebe má. Amen. Haleluja. Každý z nás tady máme nějaký příběh. Každý z nás. Haleluja. Můžeme mluvit o tom, co on udělal v našich životech. A dneska je večeře Páně, lidi. Haleluja. Musím to spočítat časově, protože od 8 vyučuji na biblické škole, ale haleluja. Tady máme Péťu. Chtěla by se nám říct do mikrofonu? Nebo to mám říct za tebe, nebo jak chceš? Pojď. Haleluja. No, takhle jsem žila, pak jsem se setkala s Ježíšem a takhle je to teď. Takže já jsem teda žila normálně, jako bez pána jsem žila. My jsme se seznámili vlastně s Lenkou. Chodíme spolu do práce a tam mi řekla o Ježíšovi. A vlastně s Ježíšem jsem teďko prostě hezky. No. Já nevím, co mám říkat. Nebudeme tě trápit. Já se pamatuju, když Lenka mám domluvila rande. Jo. Setkali jsme se na náměstí. Přišel tam s malou holčičkou svojí, s Péťou a začala mluvit všechny ty problémy, které ji zavalujou. Byla to taková hromádka deprese a beznaděje. Tak jsme šli na zmrzku, na biblickou hodinu a stali se z nich boží děti. Haleluja. Ona přijela tam, potom malá přijela v autě. Haleluja. Víš, protože Bůh má pro každýho život. Můžeš sednout, Péťo. A to život v hojnosti, v plnosti. Někdo by chtěl ještě říct svědectví. A jak seš? Já zatím budu mluvit. A kdybys chtěl, zvedni ruku. Haleluja. Protože Bůh nedává jenom spasení. S tím spasením ti dal úplně všechno. Zahrnuje to uzdravení, zahrnuje to zaopatření, zahrnuje to prosperitu, to jsou dvě rozdílné věci. A hlavně to zahrnuje živý vztah s ním. Protože my jsme uvěřili v živého Ježíše. A víš co, když je někdo živej, tak se vyznačuje tím, že mluví. Je to tak? A jestli s ním chceš mít vztah, tak potom potřebujete oba mluvit. Ty i on. U žen bych doporučoval ho někdy nechat prostě mluvit. Tak pojď, Zdeni. Tak ještě jednou dobrý večer. Já jsem vlastně vstoupila do církve díky Zuzce, která mě ani nepřemlouvala nic, jenom jsme se o tom bavili v práci a poslouchali jsme různý kázání a modlitby. A vlastně v církvi jsem, teď budu 2,5 roku a vlastně během roka a půl jsem dostala 3 uzdravení. První uzdravení měla jsem gynekologické problémy, brala jsem léky, doktor mi řekl, že mi vezmou celý vnitřek, že se to nedá zachránit, viděla to v práci jenom Zuzka, nikomu jsem se s tím nesvěřila. Já jsem přijela pána, druhý den jsem šla k lékaři, já jsem byla čistá. Neměla jsem vůbec nic. Pán doktor tomu nevěřil, protože jsme byli připraveni na operaci.
Druhé svědectví v roce 2010 mi zjistili, že mám zapoustřený nádor v prsu, který mi hlídali každý rok. V loni jsem byla na mamografu, nález je pryč. Není to úplně nic, je to úplně čistý. V loni jsme byli v Žilině na konferenci a po konferenci měla jsem karpály nemocný, mám ruce uzdravený, nebolej mě ruce, nic. To jsou mý 3 svědectví o uzdravení během roka a půl od Pána. Amen. Haleluja. To je evangelium, který píše on. Ale nepíše to teologie, nepíšou to lidi. Haleluja. To je evangelium, který píše jeho láska. V životech každého člověka. Haleluja. A jestli chceš, aby to evangelium šlo dál, tak o tom potřebuješ svědčit ostatním. To je nad každou teologii. Ježíš měl učedníky 3 roky. A už v prvním roce je vysílal. Aby nemocné uzdravovali, démony vymítali, mrtvé křísili, malomocné očišťovali a všem hlásili o Božím království. Kolik let jsi v církvi? Asi je čas začít. Haleluja. Víš, já chápu, že ne každý prostě bude stát, každý den prostě. Na to zapomeň. Víš, to Bůh je normální. A nemusíš žít ve strachu a můžeš se sdílet s ostatníma, když na to přijde čas. U kafe, na nákupu, kdekoliv, o tom, co Ježíš udělal pro tebe. Protože to je evangelium, které je pro ně čitelný. To je evangelium, které je pro ně čitelný. Haleluja. Nic nekončí, Renčo. Teprve to začalo. Teprve to začalo a my uvidíme, haleluja, my uvidíme, jak kveteš jako růže voníš a tvůj život se naplní. Dlouho to bylo schovaný, ale teď to bude viditelný. A protože máš kolem sebe lidi, kteří tě dokážou podržet, tak projdeš taky každým tlakem. Jen si to nesmíš nechávat pro sebe. Víš? Tady seš vždycky vítaná, do Prahy za tebou budeme jezdit, to není problém. Haleluja. Ale je to vždycky o tom, jestli ty budeš chtít jít s Ježíšem dál. To ti nikdo nedokáže přikázat. Víš? Bůh tě miluje tam, kde seš a takovou, jaká seš. A budeme mít večeři Páně a co to je? Někdy o tom vyučuju celý shromáždění, ale dneska bylo dobrý, ale abyste taky viděli, že to funguje. Protože ono to někdy tak jako vyšumí. Víš, všichni se soustředí na toho kazatele a já ti chci říct, že každý je důležitý. Každý. Úplně každý je důležitý v církvi. Pro Boha seš důležitý. Vážně, jinak by za tebe nedával Ježíše. Prostě by si vzal ten seznam a řekl by, jo, za všechny, Naďu škrtám. Úplně za všechny, takže i za tebe. A možná si připadáš nic, ale to je v pořádku. Pro něj máš cenu, pro něj jsi důležitý. Nemáš právo sám sebe oceňovat. On tě ocenil. Pro něj jsi vzácnej. Pro něj jsi milovaný. Víš to? Ty pro něj máš cenu, Jano. Ty jsi pro něj vzácná. Možná se ti v životě věci nedařily nebo nedaří, ale to každému z nás. On pro tebe má něco víc. Mnohem víc. A i kdyby se ti to dalších 10 let nedařilo, on tě nepřestane nikdy milovat. Jednou si mu řekla ano a on to slyšel. Když jsem přišel do církve,
furt jsem měl ty tendence mít ty staré návyky. Víš? Furt jsem měl ty tendence prostě mít ty staré návyky a on mě z toho postupně vyvedl. Ale nikoho přes koho neláme. My tě máme rádi takovou, jaká seš. Rozumíš? Kvůli nám se měnit nemusíš. To je tvůj život. Aleluja. Milujeme tě takovou, jaká seš a tady jsi vždycky vítaná. Už jsem někdy říkal, ale řeknu znova. Já jsem slyšel od Terryho a od Terryho Henshova a jeho manželky Brandy. Oni byli misionáři tady v Čechách a když se mívali v Rusku biblickou školu. A oni říkali takovej nejzvláštnější příběh o tom, jak Boží slovo změní člověka. Chodil tam bezdomovec. Spal někde v kanálech, jmenoval se Genia. A mouchy na něj sedaly, smrděl na celou místnost. A vždycky tam tak seděl vzadu. A tak už si na něj zvykli, že jo. A Genia chodil a pak jednou přestal. A tak si říkali prostě jako, asi zůstal někde v kanále už ležet, že jo, nebo tak. A prostě ho neviděli. A teď už nevím přesně, jestli chodil skoro celý ten rok. Zkrátka, pak už ho neviděli vůbec. A jednou jeli do nějaké ruské vesnice po čase. Už přesně nevím, jaká to byla. A tam byla evangelizace, jak se ani šli podívat. A ty tam prostě viděli toho evangelistu napomádovanýho. Jak tam prostě ohnivě káže to evangelium. A normálně dokázal, skočil z pódia a běží za nima, ne? A říká, ahoj. A oni, kdo seš? A on, no já jsem Genia, ten bezdomovec. Říkají, no kam jsi zmizel? Říká, no já jsem vás poslouchal, mě slovo prostě měnilo uvnitř. A pak prostě přišel čas a já už jsem potřeboval jít kázat. Takže jsem odešel. Celý rok tam smrděl v koutě, rozumíš? A stal se z něj evangelista. Aleluja. Bůh miluje každého člověka. Úplně každýho lidi. Úplně každýho.